my to zase uděláme, jako to bylo loni, no, prostě nebudem koukat, kdo je z Ameriky, kdo je z Evropy a hlavně, že jo, prostě dneska v Americe máme vytěžovaný hráče, některým se daří víc, některým míň a já si myslím, že my se musíme koukat vzhledem k mistrovství, se musíme koukat na ty Kulichy a Ivany a tyhle ty kluky, který začínají v té NHL mít nějaké místo. A když bude šance tyhle ty hráče dostat do toho národňáku pro mistrovství světa, tak si myslím, že to bude vzhledem k olympiádě strašně důležitý. Takže já teď nekoukám jako na Martina Nečase a Pastu a Zachu, protože to vím a oni to vědí taky a tam bude strašně záležet na tisíce věcech, jo, osobní věci, zdravotní věci, sezona jak dopadne, jestli úspěšně, neúspěšně, jo. Takže prostě to má ohromný teď, strašně moc věcí v tom je, ale potom tam máme další hráče a my potřebujeme prostě mít, máme strašně úzký ten, tu základnu, jo. Máme v té NHL, máme postupně míň a míň hráčů a teď se nám tam začínají nějaký, jakoby Kulík dostává šanci, Ivan dostává šanci, jo, a dostávají šanci ty mladý. Já doufám, že Jiříček dostane šanci, i když nesouhlasím absolutně s tím, co udělali. Jo, měli tam špačka, nebo mají tam špačka, berou si dalšího praváka stejného ročníku. Já si myslím, že v Minnesota se nedívali na mistrovství světa, že neviděli ani jeden zápas. O tom jsem prostě skálopevně přesvědčený. A vůbec ho nepochopím, jak tohle to můžou udělat. Dobrý, udělali to. Ale máme tam mladý kluky a prostě chceme ty mladý kluky prostě získávat. Pro národní tým, když to jenom trošku bude, jo? Protože samozřejmě jsou v Americe, musí je ten klub pustit. Já jsem byl jenom jako přísedící, nebo jak bych to řekl. Hlavní byl ten Pleky, jo? Musím říct, Pleky v Montrealu, prostě dveře otevřený všude. Neskutečný jméno, prostě smekám klubou, klikám na kolena, prostě úžasný, jakou tam nechal stopu. Jako tam mají rádi a všechno mu jakoby umožnili. Takže já jsem byl s ním, takže jsem viděl všechny tréninky. Nejenom Montrealu Canadiens, ale i farmy Montrealu, která je kousíček, krásný stadion, 12 000 diváků. Mimo O2 Areny tady není takhle velký stadion, si myslím, jako oni mají na farmě, shodou okolností. A strašně se mi to líbilo, protože jsme viděli všechno, co jsme chtěli vidět. Viděli jsme tréninky, viděli jsme zápasy, takže jsme komunikovali. Na farmě Montrealu je Dobeš, výborný golman. Oni jim dávají zápas, takže se střídá s tím druhým. Teď myslím, když jsme odjížděli, tak měl každý 8 utkání. A nevím, jak dál to bude pokračovat, ale ten Dobeš byl skvělý. Takže si myslím, že nám roste zase další golman, který věřím, že do 2 let bude v NHL. O tom jsem přesvědčený. Má tu výborně nastavený hlavě, je strašně pracovitý a je výborný v té braně a je veliký, což je strašně důležitý. Takže toho, s tím jsme mluvili, no a pak jsme mluvili s Vencou Prospalem, který tam přijel s farmou toho Rochesteru, jo, takže tam byl Rousek, tak s tím jsme také se viděli, jo, ten dával rozhodující gol tomu Dobešovi právě v prodloužení, shodou okolností, tak dopadlo, ale kdyby nebylo toho Dobeše, tak by už prohráli jako v základním čase, ten je držel, bylo to 1-1, pak to skončilo 2-1 v prodloužení. A ten rozhodující gol dával Rousek, tak s tím jsme se viděli a potom jsme byli v Jersey, ještě jsme odskočili do Jersey na Jersey Carolina, tak jsme se viděli s Martinem Nečasem a s Ondrou Palátem, no, takže jsme mluvili. No, takže mluvili jsme s Tomášem Hertlem, protože poslední zápas, který hrál Montreal doma, byl z Vegas. Takže to byl výborný zápas, oni tam vyhráli druhou třetinu 5-0, myslím to Vegas, nakonec 6-2 skončil ten zápas. Takže s tím jsme taky mluvili. No a potom měli Columbus, tam jsme mluvili ještě s Davidem Jiříčkem, protože se neslíkal. Takže měl nějaký jakoby program na suchu a po zápase jsme se tam sešli a mluvili jsme s ním. A ještě čekal ten právě ten trade, kam to bude, myslel si, že i má šanci do toho Edmontonu, ale nakonec se skončil, jak jsem říkal, což říkám já vůbec, já to vůbec nechápu prostě. Oni si myslí, jak tomu rozumějí, já prostě, pro mě to je úplně něco šílenýho. Jo, ten kluk, ten David, Špaček, ten roste prostě od 20, roste neskutečně roste a oni vůbec neví, co tam mají. Oni vůbec neví, jaký tam mají klenot prostě, jo. A prostě nechají ho tam někde hozenýho, já nevím, v nějaký lajně, na farmě, prostě vůbec. No to je neuvěřitelné. No dobrý. No tak to přejdeme zase. Jo, a
Takže s tím jsme mluvili, to byl ten Kolumbus a potom byl zápas s Edmontonem a tam teda nebyl jakoby český Edmonton nebo český zástupce, ale zajímal nás ten zápas, protože to je jakoby vždycky Montreal, Edmonton nebo jakýkoliv kanadský tým, tak je to jako vyhrocený, takže dobrý utkání to bylo.